Tak vás vítáme na další mineralogické exkurzi. Dneska nám prší, máme květen, začátek května roku 2014, prší krásně. A dneska jsem pozval, nebo respektive byli jsme pozváni tady těma mladýma sběratelama na lokalitu nedaleko Strakonic, která se jmenuje Mutěnice. Kousek za vesnicí, když se projede kolem hospody a jde se furt rovně, tak se dojde až na takovýhle místo, kde je malinkatá haldička. A tady se nenachází nic jiného než zelený fluorid. A já bydlím v Sušici, kousek od Sušice v Petrovicích, ale tady na tom místě jsem prvně, takže je to moje premiéra. Jak nám prší, tak tahle ta rozkopaná malá haldička je pěkně opršená a kluci už našli pár fluoridků a podíváme se i na fotografie těch nejkrásnějších. Ale nejdřív se zeptám, tady Davida Ševčíka. A jak jsi přišel na tohleto místo? A tady kamarád, jak se jmenuješ ty? Petr. Peťa dál? Krejčí. Tak Petr Krejčí, ty ze Strakonic. A je to tvý místo vlastně, protože to máš blízko Jelčí, a jezdíš sem. Takže kdo to první z vás objevil? Jak jste tohle místo našli? A kde byly ty nejlepší nálezy, jestli se můžu zeptat? No tak jestli můžu začít, tak poprvé, když jsem tady byl, tak to bylo v 15 letech. Kolik ti je teďko? Teď mi 20 let. No tak to už je. No tak už je to 5 let, kdy jsme tady jezdili s rodičem a k známým a ty vždycky říkali, že tady se nachází nějaký kazivec. Nějaký minerál kazivec a já jsem ještě nevěděl, co to je. Což je starý název pro fluorid. Starý název, no. A potom jsem se dozvěděl, že je to fluorid, pro mě velice známý minerál, tak nejdřív jsme zašli tamhle. Pak se možná podíváme. Podíváme se, pak si dáme teď střih na kameru. No. Tady kousíček potok, kde byly ty nejkrásnější nálezy, když se dělala. No, přišli jsme tam a oni říkají, tak tady, v tom potoce, tamhle, tam se nachází kazivec. Protože tady na tom místě, tady stával v roce 1899 jámový lom, kdy se začalo těžit. Takže tohle je povrchová vlastně těžba, jáma a tady ty fluority lezou ven na povrch. No, tady se to kope a nachází se. No a poprvé tam stával takový starý lom, teda stará taková lávka, kdy ještě z doby těžby se tam jako dávali do toho kameny. No a právě jsem koukám jako do té stěny a tam v té stěně takovýhle ohromný fluorid byl. To je úžasný. Tak to zmínil šutrácký orgazmus. No to jsem byl úplně hotový z toho. No. Rostlouk si ho nebo? Nechal jsem to tam samozřejmě, ale pak jsem se měl za 2 roky a ten most předělávali. Takže a veškerý ten materiál byl tam na té louce. No tak teď koukám a tam byl ten šutr. No. Tak jsem to samozřejmě vzal do auta a doma rozbil a tam byly krásné dutiny s 8 stěnama, nádherný. Takže dva roky jsi čekal na ten krásný kámen. Byla to náhoda, že to tam zrovna bylo před té venku. No a prosím tě, jak jsi ty tady dostal, jak jsi dostal k Davidovi? No, my jsme se seznámili přes jeho stránky vlastně. Zaujal svými nádhernými stránkami. David má krásný webový stránky, nádherný, jak se jmenují ještě? Ráj českých minerálů, ale to teď předělávám, protože mi tam došel volný prostor, tak teď to bude jenom Ráj minerálů. Ráj minerálů, takže se můžete podívat. Ale jinak tady tu lokalitu jsem začal mít rád. Z začátku se sem přišel a vůbec nic, jo. Nacházel se jenom takový malinký střípky fluoritu a hledal jsem hlavně spíš tamhle. Ale potom jeden sběratel, Petr Zeng se jmenuje, z Plzně. Ten jsem přijel a vlastně objevil tato místo, což byl vlastně takový malý hliněný kousíček, na který se válely nádherný, krásný krystalky fluoritu. Tady se vytváří ty fluority, jsou takový do zelená. No, a zásadně i do fialová. Jo, i do fialová. A vytváří 8 stěnky, jo, takže my se pokusíme tady kopnout. Přestalo nám pršet, zaplať pámu zázrak se stát, protože přišli jsme sem za flejváku. A vy jste přinesli, kluci, fluority, které nafotíme, že jo, to jsou vaše nejlepší nálezy, takže ty kameny, které jste si tady vykopali, se vrátili zase na lokalitu. I z toho potoka, že jo, tam se za chvíličku taky půjdeme podívat. Tak jsme popošli zhruba takových 40-50 metrů od toho místa, kde se kope. A jsme v potoku. V tomhletom potoku byly prý nejhezčí nálezy. David drží v ruce nádherný 8 stěn zelený fluoritu, který našel právě tady. Jak si říkal, předělávali lávku a vyvalili veliký kameny, takže určitě tady v tom potoku kameny jsou. Bohužel, jak na to tak koukám, ten potok je regulovaný, to znamená, že ty nálezy nejsou až tak častý. Kluci, co tomu chcete říct? Tady jste prožili asi svý nejhezčí chvíle, že jo? No určitě. Jezdili jsme se vždycky kopat na celý den, kopali jsme, bylo krásně. No a právě tady v tom místě stával taková ta stará lávka a v té stěně byl taky ten velký kamen, ten fluorid a to je právě z toho. To je krásný, veliký krystál zelený, když se ten fluorid namočí, tak vypadá ještě nádherně. Jo, tady jsme třeba hrabali dřív,
Jo, vždycky hrábli jsme a něco se ukázalo malýho, ale pěkný. Takže vlastně to naleziště fluoritu je hlavně kolem ty lávky, tam dál ten potok, když se, že to se neskoušelo. Ne, tam nic. Takže to jenom... Že oni jak tam těžili, tak svážili to sem na tu lávku a zpevňovali to tady celý a právě to je z doby těžby ještě. No. Když tomu něco řeknu, oni lidé hlavně hledali spíš tady v tom potoce. To stačí opravdu velký butr, jaký otočivl plný nádherného zeleného fluoritu. Stačilo jenom rostlout, zabili muzejní kousky. Já třeba jsem tady nedávno v létě našel takhle velký butr, z toho čuvali pěkný fluority. Ne přímo takhle pěkný, ale trošku prostě hezčí zbarvený, ale víc kazů, jo. Trošku rezavý, tak se ho rozbil a úplně parádní, krásný muzejní kousky. No. Takže fluority tady jsou, ale chce to trpělivost, je to asi na léto lepší, že jo? Určitě. Když prší, my jsme přišli ze špatného počasí, tak nám tady to trošku... Ale to jako povodně by to šlo. No, když byla povodně, tak se vyvalí pěkný kameny. Dobrý, jo. Tak budeme zase se vrátit na to naše místo kopání. Tady jsme si teď udělali malý výlet, místo je to krásný a ty fluority stojí za to. Je to kámen, který může člověk propadnout, protože má takovou zajímavou jemnounkou zeleň podmanivou. A když člověk zblbne, tak sem jezdí pak furt a kope a je fluoritový odborník. No, je to taková fluoritová horečka. Fluoritová horečka. To jsem propadl já. To já taky. Dobrý, tak jdeme teď zase naspátek na naše kopací místo. Tak kopali jsme tady zhruba 3 hodinky a každý si našel tu svoji specialitku. Tady David našel krásný dofialová fluorit, můžeme ho ukázat. Ono to takhle nevypadá, ale je to nádherný kus křemene s fluoritem, který je zelený a fialový. A tady další kamarád měl specialitku, že tady papírkoval a napapírkoval takové malinkatý krásný fluoritky. A dokonce jeden z nich je i průhledný, tady to takhle není vidět. Ale když se podíváme pak na fotografii, tak ho uvidíme, takže krásný zelený. No a já jsem si zahrabal do díry a povedla se mi najít taková vzácnost, protože tady jsou taky křemeny krystalicky a našel jsem takovýhle ježička, což je asi veliká vzácnost, tady kluci slintali, koukali, že jo? To docela jo. No, je to krásný křemený ježiček, který vypadl z nějaké dutiny. Myslím, že tohle místo je nadějný. Když se podíváte, kolik fluoritu jsme našli. A našli jsme prostě i veliký kusy, které jdou do krystalová, zeleno-fialový fluority. Jo? A tady ty kameny si myslím, že za těch pár hodin jsou docela úspěchem. Dokonce i krásný osmistin fluoritu jsme našli. Taky se můžeme podívat na fotografii. A mě osobně potěšil takovýhle kamínek, který se začíná teprve teď třpitit. Jo? Je vidět, že to je z nějakých dutin křemenejch a jsou tady osmistěnky fluoritu jemně zeleného. Takže lokalita mě osobně překvapila, můžu říct, protože jsem čekal, že najdeme pár kamenů, který si dám spíš na skalku. Já na ty fluority moc nejsem, ale kluci jsou houževnatý a makají tady a já věřím, že se vám povedou najít nádherný fluority. A pokud byste se chtěli sem přijít podívat, tak je dobrý se domluvit s majitelem, který před chvíličkou odešel, byl tady, podíval se na nás. A je to teda soukromý pozemek samozřejmě. Ale ten majitel je fajn pán a nemá nic proti tomu, pokud tady nepřijde s bagrem. Dá se tady kopat, je třeba, jako vždy, pozorňuji po sobě, zahrabat díru, aby to vypadalo, jako to má v přírodě vypadat. Samozřejmě kopeme, nedá se nic dělat, jinak to nezískáme ty kameny, ale uděláme po sobě vždycky pořádek. Takže tohle byly mutěnice u Strakonic, které jsou kousíček od Strakonic. A když bude hezký letní den, tak se sem určitě vypravím kopat fluority a třeba se tady s klukama potkáme a třeba i s váma. Ty fluority jsou velice zajímavým minerálem, který se tady nachází. Kluci, nechcete něco říct sběratelům, který by sem přišli?
Tak určitě při hodně štěstí v nálezech, ono je to občas piplačka, práce velká tady kopat. Ale občas se zaštěstí a najde se krásný krystal fluoritu, jako jsme třeba dneska vykopali tady ten. Hlavně důležitá je prostě práce takový pábírkování. Stačí kolikrát si vzít jenom otičku a vypadne krásný zelený. Vypadne tak nějaký pěkný zelený, jo. Dobře. Fluorit, kazivec. Tak já bych chtěl klukům poděkovat, že nám ukázali svý tajný místo. Teď už není tajný, teď se tady už může pohybovat sběratelů víc, ale myslím, že tady je fluoritu pro všechny veliká hojnost. Takže hodně štěstí na fluoritech.